Vítejte v projektu Berounská brána. Lepší byt byste v Berouně a jeho okolí hledali těžko. A proč jsem o tom přesvědčen? Tak poslouchejte. Top lokalita. Velkorysý prostor uvnitř. Kvalita zpracování jak bytu, ale tak i budovy. No a tato úžasná terasa. Koukejte na ten výhled. Ne fakt, v létě tu budete pořád. Budete to tady milovat.